Hello, dámy a pánové, představuji vám Asus 100Y v pravděpodobně nejhorší matchmakingu, do jakého se můžete dostat. A uvidíme, jak si povede. Můžeme začít? Už jsme začali, takže je to úplně jedno, co říkáte. Každopádně, vítejte u tohoto videa, já jsem Gotvi. A je to další replay z World of Tanks s tankem Asus 100Y, jak už jste asi poznali z mé řeči a ze vzhledu tohoto tanku. Jak můžete vědět, tak matchmaking skutečně asi horší být nemohl. Tady tier 7 scout, to je samozřejmě jenčka, pro něj je tady to v podstatě proti osmičkám nejlepší matchmaking. A pak jsou všechno osmičky. Jejich tým má teda dvě šestky a jednoho taky sedmičkové scouta, ale jinak to není nic moc. Zvláštní, že oni mají dvě šestky a nejenom jednu. Ale to je zase ten nový matchmaking, i když tady to ještě není vůbec extrémní případ, jak to bývá v dnešní době celkem časté. A je to na mapě Murovanka, což je pro Asus 100Y dobrá zpráva, protože tato mapa je proměně příznivá pro tanky jako Asus 100Y nebo Asus 152. Protože se tady můžou dobře skrýt v těchto křovích a jak víte, ani pancíř IS-3, zvlášť když je takto natočen, nepředstavuje pro Asus 100Y problém. Já jsem věděl, že mě spotnou, tak jsem rychle se snažil couvat, co to šlo. A podařilo se mi to. Ale tu IS-3 jsem prostě trefit musel, protože jinak by mě stejně spotla. Nic to byl Čech, takže od českého tanku dostat takhle musí být asi trošku nepříjemné. Když to teda asi Čech byl, nebo nebyl, jo, myslím, že to byl, teda Čech, no, Slovák, Čech byl v tom, v typovi, kterého ještě jaký uvidíme. A já opět můžu zase vrátit celkem do křoví. Je tu ISU 152, bohužel nemá BL10, ale jenom derpnici, se kterou v dnešní zlaté době může být také velice efektivní, ale přeci jenom je to také nepřesné dělo a to poškození s těmi zlatými není tak velké jako u BL10, takže to není až tak super. Hele, super pressing a natáčí věž trošku, ne, nenatáčí. Teď ji natočil, pál rychle, ano, za 450 se mu nacpal. Což je celkem průměrná rána, jenom o 10 větší. Průměrná rána tady to je 440. Teda pokud nepoužíváte Goldy, který mají průměrné poškození 510. A zase ztrácejí 21, ne víc, 25 penetrace. Což se může hodit v nějakých chvílích, když jste super top tier a potřebujete vyhrát hru. A víte, že třeba nepřítele nedáte na ránu s tímto dělem, ale skoro určitě ho dáte na ránu s tou další municí. Nebo třeba potřebujete zajistit skutečně kill, hele, Cromwell. A dostal zase pěkně nadprůměrně trochu, už skoro o 30, což bylo taky fajn. Ono většinou tady to dělo kolikrát bývá problémy trefit a když trefíte, tak dáte podprůměrnou, takže dávat takhle průměrné a chce nadprůměrné byla příjemná změna. A MiG 375, která si myslí hodně, ovšem je tu Asus 100Y, aby potrestal jeho neukázněnost. Opět jsem byl spotový, takže se snažím co nejrychleji zacouvat. Tento tank je velký, tudíž je to snadný cíl. Navíc ISU 152 nemělo takový put sobě záchuji, aby po každý střel aspoň zacouvala a tudíž ztratila hodně života. Naštěstí to je všechno pro tuto chvíli. Vidím, že nepřátelé tam tlačí proměně hodně, navíc začali kepovat. Hele, ty 59, no tak to nemůžu v životě trefit tohle, ne. O, tak proč bych to neskusil, že jo, a teď stojí. To bylo občas úplně neuvěřitelný, jak jsem nikdy netrefil úplně jasnou trefu, a pak tady úplně koukám maličko a trefím to. A tady to ještě nebyl ten větší extrém. Teď se snažím trošku poposouvat, jako už předtím případě toho typa, abych mohl je vidět. Vidíte, že tady je ten renderovací obdelník, jsou těsně za ním, ale teď už jim bohužel asi nepomůžu. Já se snažím jako trošku upozornit naše spoluhráče, by tam možná měli jet jim pomoct, zvlášť když kepují. Pak za chvíli tady napíšu Centurionovi, jakože by tam byl celkem potřebnější než tady. Myslím, že teď mu to píšu. Ovšem ani přes moji radu, řekněme, to nebyl schopen udělat. Víte, jak mu říkám, že ať tam jde pomoc, tady to s tím Ferdou celkem v pohodě můžeme zvládnout, se jenom tady bránit proti tomu, co tam zbylo.
to, co tam zbylo, už není tolik. Hele, Ferda, a má plný život, teď mě je spotnu, s tím nic neudělám, tak ho rychle prásknu do boku. Bohužel už jsem nestihl zacovat, jak víte, ten profil tohoto tanku je opravdu velký, a on mě šťastnou ránou trefil hodně do rohu úplně, ale štěstí jsem tu měl já potom také a nepřátelé také, takže se to celkem jakoby ten efekt štěstí a smůly vynuloval. Bože, ten Centurion nedělá nic moc, aby jako potačil toho Ferdinanda, když mě strefil už ten Ferdinand za hodně pěknou ránu a to ještě od něj byla podprůměrná lehce. No asi o 50, ale Ferda znova. Prásk, další rána. Ferda skoro mrtvej. Teď mě dokonce ani nespotnul. Bohužel ten Centurion, když měl předtím něco dělat, tak to neudělal. Teď se bojí a už jsem mu bohužel nestihnul dorazit. Ferda přišel náš a to. Teď víte, že už si říkám, no ty, to je prohraný, to je špatný. 13 sekund, to nestihne, no to a ne. 10 sekund, ne. 8, 7. Tak ještě se snažím rychle vyrazit, abych pokud možno měl potom palbu na jejich do boku. Tady předem vím, že byl spoty jak pan, teda říkal jsem si, že se to určitě přesunu, nebo když tak už na tom nezáleží. Víte, 2 sekundy. 1 sekunda, a to se to je, to on neužitelný. Teď mě spotuje jak Panther, 470 poškození, trefil jsem ho, už jsem myslel, že to podletí ho, a ještě jsem mu dal nadprůměrnou, což bylo hodně šťastný. O 30 nadprůměrnou. A zabil jsem ho, protože moji spojenci nevím, jestli by byli tak pohotoví, aby ho byli schopni dorazit. Zvlášť ten Centurion, který v tady té hře mi přišel, že jak neví, vůbec neví, co dělá. Nebo já nevím, no, přišel fakt mi, že neví, co dělá, nemám tušení, proč jel tam, když tady té hře, ale tady není. Co tam dělá, jako já nevím, no. Možná je to nějaký hodně chytrý bot naprogramovaný, což je blbost samozřejmě, ale fakt v této hře mi přišel trošku lehce pomatený. Jsem se snažil jim dostat tady, abych je mohl případně snad střílet do boku. Ale tam je ACML 48, to je, to musím dorazit, tento tank je nebezpečný. A není to úplně až tak strašný hráč, tudíž je možnost, ale tady akorát pod baráčkem, zaměř a dobré sny. Teď už zbývají jenom 3 tanky, takže teď už jsem skutečně začal věřit, že bychom to vyhrát mohli. Když IS-3 nemá zrovna moc života, už je mrtvá navíc, T-32 také nemá moc života, já také ne. A Centurion, vlastně nikdo z nás nemá moc života, takhle to řeknu rovnou zaobleně. Indian Panzer, do boku věže a já ho neprorazím. Teď měl hodně velké štěstí, nutno říct. Jako ten Indian Panzer, je to docela zvláštní, ale já když s ním hraju, tak skoro nikdy nic nedingný. Do věže mě prorazí prakticky všechno. A ale teď už naštěstí jako štěstí neměl a teď takhle jak jsem mu předtím bouncnul, to nechápu. Zvláštní je, že když já palím na Indian Panzera, třeba do věže, tak ho neprorazím skoro nikdy. Je opravdu velice zvláštní. Když to mě prorazí vždy, i do Gunmantletu všude, prostě je to jedno. Teď střela do lévého, ale to bych mohl trefit i. Tak je zaměřím v klidu. Bohužel to nadletělo hodně. Tady to dělo přece není až tak přesné, takže tady to nebylo žádná jako smůla nebo to. Ale fakt, nikdy s ním Indian Panzerem to je. Pro mě to celkem štve nikdy. Teď ten Centurion místo toho, aby trošku zatlačil na to, jak Tigra, tak jako celkem neaktivně nedělá nic. Teď se nějak divně přesunuje, on nevyužívá svého skopení, dělá skvělého pancíře na věži, aby to, jak Tigra, trošku přehrál. Jsem se rozhodl, že se schovám tady a snad pomůžu té T-32, by na ní náhodou vyjel ten léve. Už, že by se mohla stáhnout sem a já bych ji pak zabil, ovšem vypadá to, že už si s ním poradí, zvlášť když tam jde ten Ferda. Teď zase ten Centurion, místo toho, aby tam vyjížděl a střel ho naspotil, tak jako čeká, přitom nemůže zabít ani náhodou na ránu ten jak Tigr. Nevím, co se tady jako dělá, na co čeká, kam jede. Teď navíc léve zabil tu T-32. Si říkám, a je ještě to prohrajem. Naštěstí Ferda byl schopen zabít toho lévého. A Centurion pořád není schopen vyrazit. Tak já se přesuvám, tyjo, tak jeď, na co čekáš, pro boha. No, jedu, ne. Ale je, jak Tigr v boku a já, jak jsem velký, tak se bohužel tady neschovám. Chtěl jsem to doměřit v klidu, a
abych byl jistý, jestli trefím do spodního plátu. Bohužel jsem měl smůlu a on dal nadprůměrný hit a dorazil mě. Mohl jsem mu dát pěkný 440 poškození do toho spodního plátu. Bohužel už mě spotnul celkem brzo, takže jsem mu nestihl dát do toho boku. A tu už jsem musel zaměřit na spodní plát, který je schopen prorazit sem, ale musím to mu tam dobře zaměřit. Mohl by to možná trefilo, já jsem to chtěl to pojistit, bohužel, jak jsem říkal, doufal jsem, že nezabije na jednu ránu. Nějakých 60% těch případů by na jednu ránu nezabil, bohužel teďka to nebylo, ten procent těch případů. A tak mě zabil, bohužel, s tím se nedalo nic dělat, ale řekl bych, že na to, jak jsem byl tady nízko umístěn, se si vedl celkem dobře. Škoda jenom tý rány to Indian Panzer, ta byla hodně smolná a tady tý Vodjak Tigra. Zase jsem tam měl tu šťastnou ránu do toho jak Pantera, který navíc má, kromě toho, že jsem mu dal nadprůměrnou, tak on má mnohem rychlejší míření, takže by mě měl teoreticky zabít o dost rychleji. Možná nedával zrovna v tu chvíli pozor a nečekal něco takového. Ono dělání překvapivých věcí občas vyjde k překvapivým výsledkům. A to ta hra skutečně skončila pro mě na to čekávání dobře. Jsem rozdal v osmičkovém zápase 3582 poškození v osmičkovém, prakticky jenom osmičkovém zápase. To bylo velice dobré. 5 killů, skoro 6. Těžko, já jsem netrefil to jak Tigra, tyjo, to bych měl 4000 poškození a to by bylo úplně skvělé, tyjo, to by bylo úplně juhu. A tady to je taky hodně super, jak můžete vidět, pokud se podíváte do výsledků pod popiskem videa, ale prd ne, tady ta hra si zaslouží výsledky pořádné. Tady ta hra už byla hrána v období trojnásobku, což bylo skvělé, že jsem opravdu trošku posunul posádku vstříc za světlými zítřky. A dostal jsem i, myslím, že je to Hohenova medaile za, když zničíte s TDčkem, tři tanky, to jsou minimálně o dva týdy vyšší, tři a více tanků. Těch tanků tři o dva týdy vyšší jsem zničil dokonce čtyři. Bohužel nějaká lepší verze té medaile, jak třeba někde bývá, že zničíte tři, pak čtyři, lepší verze a nejlepší verze za pět, tak to bohužel tady asi není. Nebo aspoň za čtyři ne, což byla trošku škoda. A víte, jsem aspoň i něco nasvítil na to, jak Tiger 8.8, pravděpodobně jak tam byl, tak ho asi trefil Ferda ze zadu. Takže nemusím být až tak smutný. Aspoň jsem něco nasvítil. A škoda, škoda, že jsem to ještě netrefil, to by byla paráda. Netrefil jsem jednu střelu na toho levého. Snažil jsem se to nechat doměřovat. Až na s výjimkou toho jak Pantera, to jsem tak nějak musel buď vystřelit. To bylo buď vystřelím a trefím a skončí pro mě hra, anebo netrefím a skončí pro mě hra stejně, ovšem já jsem mu dokonce nadprůměrnou, zabil jsem ho, což bylo velice nečekané a velice příjemné, nutno říct. To byla i ta chvíle, kdyby se případně ten gol hodil, kdybych věděl, že má tolik života, tak bych se možná i nabil, protože ten by pravděpodobně na penetraci jak Pantera 2 stačil, pokud bych umířil do spodní části a ne do toho vršku, tam to dinga pro mě hodně. Ale víte, že jsem dostal 85 887 kreditů s prémiem, což je hodně fajn. Skoro 7000 zkušeností krát 3 s prémiem, což bylo 1513 zkušeností bez prémia. Ta 30 vyka si hodila taky slušně, navíc tam držela celkem je a umožnila nám to tam zachránit. Navíc myslím, že to byla ona, kdo to resetovala, dostala obránce. Já myslím, že měla 74 obranných bodů nebo kolik. A jestrojka se tam dobře přesunula. Protože aspoň je fajn, že viděla, že asi by bylo dobrý se tam přesunout, že to tam je docela špatný. Na rozdíl třeba toho Centuriona, který to nechápal naprosto. Protože tam, kde jsme byli my, tak to nebylo důležitý, že jo. Důležitý to bylo na té druhé straně. Ale to, že jsme tam pak vyhráli, to byl spíš takový bonus. A umožnilo to ke konci vyhrát, vlastně jsme přežili jenom ty, co jsme tam byli my. Dokonce ani Ferda nemá takové poškození jako já, mám největší poškození ze všech v té rosom bitvě. I strojka měla druhý nejvíc, tam měla 3200. Což bych řekl, že jako největší poškození v té hodně super té rosom bitvě s šestkovým ZDčkem není vůbec špatné, to je nutno říct.
Zvlášť s prémiovým. Takže 10 plus střelu a 3580 do poškození. To jsem ještě jednou dorazil to ACML, který měl málo života, ale to bylo rozhodně potřeba. A 336 volných zkušeností, což je taky fajn, vždycky nejlepší při pětinásobcích se hodně dobře vydělají volných zkušeností. A i tady to nebylo špatné. 70 tisíc skoro čistého. 13 tisíc za munici, ona tady ta munice je taky docela drahá. A přece jen člověk trošku zapomíná, že tady to je vlastně už takový hodně, že ač je to tier 6, jenom tak tady to má hodně velký dělo, který má stejné průměrné poškození jako IS-8. A tu již ta munice ještě je relativně celkem skoro levná. Nemůžete s tím střílet, teda asi tak jako úplně z pánu bohu do oken, když je to prémý tank, takže se na sebe vydělá. Takže bych dostal 40 tisíc čistého i bez prémia. Takže jako tier 6 tank prémiový to vydělat dokáže, ale samozřejmě čím dražší ten tank je a čím je vyšší tier, tak tím může vydělat víc. Hlavně podle těch tierů se to dělá, třeba tier 5 nevydělává prakticky nic navíc. Tier 6, jakož vidíte, tak už vydělává víc navíc, ale není to až tak super. Tier 7 už je taky docela dobrý a pak je tier 8, ten už vydělává opravdu hodně. S tím není problém dát 100 000 za bitu, což bych s tady tím SU-100Y asi nedal. No šlo by to, kdybych tady rozdal tak 4700 poškození, tak bych řekl, že bych dostal možná těch 100 tisíc. Kdybych třeba ještě něco nasvítil, ale si s takovýmto krabicákem moc dovolit nemůžete. Musíte být opatrní a zezadu to podporovat. Najít si nějaký ty střely, co jsem tam dal, jsem si nespotil sám a nebylo to v okolo 200 metrů, tudíž jsem na to nedostal tolik zkušeností. Kreditů také ne, takže kdybych to je právě občas trošku problém, že jak to střílíte a nespotíte si to sami, tak dostáte jenom půlku toho, ale moc jiných možností najít s tímto tankem nemáte, pokud teda nevíte, že ten tank rovnou zabijete na jednu ránu. Ovšem, pokud dostanete do šestkový bitvy, jak to může být opravdu nikdy sranda. Třeba v zápase, který předcházel tomuto, jsem byl v šestkový bitvě a měl jsem tam 7 killů a hádejte, kolikrát jsem vystřelil. Kdo typoval, že 7x, tak správně. Ale prohráli jsme, protože to byla taková ta výhra zařízená matchmakingem, kdy jsme měli asi o 3 nebo o 2 tier 6 míň a měli jsme 3 čtyřky normální, když to oni neměli ani jednu. Takže to byla hra předem prohraná. A ani to, že jsem jim půlku nepřátelského týmu zabil úplně sám, to nikomu to nepomohlo. A SU-100Y může být velice občas velice dobrý tank, ale taky občas frustrující, podobně jako třeba ISU-152. A zvlášť po novém patchi už to nevítá ty střely tak úplně pánu bohu do oken. A tudíž se s ním hraje o něco lépe zase. A na trénování posádky pro TDčka ruská je tento tank super. Takže jako koupil ho do počítače si můžu rozhodně. A pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Já jsem Gotvi a čau.